Život bude přívětivější, princezno. Až přijmete tradice a pochopíte, že bude lepší, když vás bude vidět, ne slyšet. Jediná zvon, která spláchnout mě má, a proud, který táhne mě ke dnu. Zlomená jsem, zase nesmím nic říct, když tvůj hlas v bouřích zvednu. Kde slzy jsou a proč jsem pouhou loutkou? Proč jen vůli mou hned si sněžní úra? Ano, paní. Pro vás, princeznu Jasmínu. Vaše výsosti. Proč se chováš tak divně? Jo, já jsem princezna, ano. A je to skvělé být princezna, protože mám paláce a hromady zlatých věciček a šatičky na každou hodinu celého dne. A teď je čas na koupel mojí kočky.